dnešním Brawl Stars videjku pojedeme na Ogiho akci, která je v Pardubicích. Vyfotíme se s Ogim, přidanou mystery box a splníme 5 těžkých úkolů, který jsem hledal, než tam pojedu. Pokud vás to zajímá, dokoukejte k tomu video, tady jde 300 lajků pro další video a jdeme na to. Jo, je to tady, našel jsem krabici, teda od těchto bod. No a tohle bude náš mystery box pro Ogiho. Takže dáváme. Teďka si vypíšeme body, které chci splnit, proto tam pojedu. Takže mám tady 5 bodů. První věc, kterou si aby jsem splnil, je hlavní a to je ta předat mu mystery box, který samozřejmě upgrademe do této krabice, akorát dáme. Pokud vás zajímá, jaké věci do ní předáme, tak dokoukejte tohle video až do konce, jakož tohle video bude crazy. Dej 100 lajků pro pokračování těchto IRL videí, jakož jsou crazy a podle mě by to dost lidí mohlo bavit. No a to je teda první bod, hlavně mu to předat, jakož to je podle mě nejdůležitější. Takže tady takovéhle místo a jo, zeptáme se ještě mých fanoušků, co bychom Ogimu měli dát, takže let's go. Jako další věc je to, aby ochutnal můj Brawl Starový drink. Pokud nevíte, tak jsem kdysi natáčel videjko, kdy jsem ho vyráběl, takže pokud jste to ještě neudělali, tak tady nahoře v kartě, nebo tady, ještě nevím, tak ho máte, můžete si ji podívat, no a ten dnešní video musíme ukuštit znova. Udělám asi jiný, jelikož nemám to ovoce, co jsem do něj dal, ale uděláme nějakou podobnou příchuť. By the way, tady jsou moji všechny členi, co v té době měli členství, takže OK. A všiml jsem si, že mám špinavý tričko, jo, to je jedno. Takže to je můj druhý to, no a doufám, že ho ochutná, bude to v tom mystery boxu, takže to je naše první věc, co bude v tom mystery boxu. Samozřejmě musíme udělat, takže tak. Poté je můj úkol, aby se mi podepsal na tričko, takže to bude dost zajímavý, jestli vůbec splníme. A myslím si, že jo, protože my budeme poslat fixu, takže čekejte. Jo, já už jsem tady do školy, takže tady bych měl mít někde fixu. Yes. Tahle, no i když potřebujeme bychom možná trošičku větší. To ještě seženeme, ale radši vezmeme tady tu. Takže to je další věc, co dáváme do našeho mystery boxu. Předposlední věc, kterou chci, abych od Ogiho získal, je follow na Instagramu. No a ten follow mám v plánu získat tak, že pokud mi dá follow na Instagram, tak mu dám tento mystery box. Pokud nebude souhlasit, tak mu ten mystery box dám i tak, ale uvidíme, jestli to fitne, nevím, kolik se jde lidí, takže třeba se mi to povede, budu moc rád. A jo, uvidíme, jestli vůbec Ogiho nějak potkáme, protože má tam být i Michal z kouzelné školky, což je docela crazy. Takže jo. No a poslední bod je fotka s Ogim, takže doufám, že se to podaří. A dáváme, jestli se vám takové videa líbí, dáme tady 100 lajků a uděláme nějakou další challenge, nebo IRL videjko, už mi to videa určitě více baví než Brawl Stars. No a teď se jdeme podívat na věci, který bych chtěl dát do svého mystery boxu. Takže jak už jsem říkal, tento Brawl Starový drink, který pokud jste neviděl videjko, potom až dokoukáte tohle video, tak si můžete určitě podívat. Jo, asi to držíme nějak tou příchuť lesní ovoce a máta. A to teda nějak fitnem. Dáváme jako druhá věc je udělat nějakou jeho trapnou fotku do tohoto rámečku. No a třeba si ji vystaví ve studiu a bylo by to dost vtipný, tu fotku ještě vytvoříme. Tady vidíte čas, kolik nám zbývá do té akce, jelikož dneska je 29.8. a za nějakých pár hodin, jo, není to ani den, za nějakých pár hodin začíná tato akce, takže uvidíme, jestli to vůbec jenom stihneme. No dáme pana, držte mi palce, nějakou jeho trapnou fotku už je vytiskneme, no a samozřejmě ho nějak upravíme, napíšeme třeba tady Ogi Company, jak znáte, a třeba si to někam vystaví, budu moc rád. A pokud samozřejmě na tohle video Ogi kouká, tak doufám, že se ti bude líbit, dej odběr, jo. Jako další věc, co mu do mystery boxu dáme, je tento mega box, který mám tady doma, mám ho tady vystavený. A je to od originálního Brawl Stars, abyste si nemysleli, stalo asi kilo. No a v tom Brawl Boxu, když otevře, tak tam na něj vybavne, jo, tady nějaký, do toho dáme tu postavičku, tady nějaký návod, nevím, Brawl Stars návod, jelikož víte, pokud nevíte, tak Ogi, když si natáčel Brawl Stars, tak můžeme se tady podívat, co tady v tom je, jo, je tady nějaký sběratelský to. A my mu vlastně tento megabox dáme, předáme mu ho, no a tady mu dáme Nitu, dáme pánové, takže jo, tohle je další věc, kterou mu předáme v mystery boxu. A teď se dostat svých fanoušků, jakou věc bych mu měl předat v mystery boxu, takže jdeme na to. A jo, no, tohle je fejková zbraň, jo, YouTube. Budeš mě srát. Možná to fakt vezmem, nevím, jestli to tady teďka to možná je zablurovaný, takže se nedivte.
jdeme se teďka zeptat mých fanoušků, jakou další věc bych do Mystery Boxu měl dát, takže jdeme na to, let's go. Dávané, právě teď by se mě mělo vytisknout toto, se dáme do toho rámečku, že yes, tiskne se to čet. Dávané, tohle bude crazy. A je to, co se s tím stalo, kámo, co se s tím stalo. Jo, takhle to dopadnout nemělo, ale tohle je ještě lepší podle mě. Takže, ukaž tu velikost. Ok, to se dá, to se dá. Dámy a pánové, máme tady rámeček pro Ogiho, podle mě se dosti poved. Takhle to vypadá, dámy a pánové. Takhle bude vypadat rámeček, který zítra dáme Ogimu. Takhle doma můžete si ho postavit. Vám ukážu, takhle se můžete postavit. Teď dáme tohle. Je naše první věc, co dáme do Mystery Boxu. Tady samozřejmě takhle na ikoně nebude, to teprve upravíme, ale máme úplně první věc. Vlastně druhou, poté dáme ten Brawl Starový drink. Jo, tady ten tam zítra naplníme kleinovým drinkem, takže ten taky do toho dáme. No a pánové, dejte like, odběr, jdeme na další věc, co dáme do Mystery Boxu, let's go. Dámy a pánové, jsem za sebe zklamaný, jelikož tady mám, jo, takhle to bude vypadat. Bohužel došlo mi barva v tiskárně, což jsem trošku nevymyslel. A zítra, za pár hodin, začíná ten sraz. Takže to je takhle. Došlo mi barva v tiskárně, proto to je takhle ubažet. Proto tady máme, tady to teda Mystery Box pro OG Company a tady jsem napsal takový easter egg. Kde to odběr na main? Dámy a pánové, právě teď je 8:30. No a za 2,5 hodiny začíná Ogiho sraz. No a dámy a pánové, my za chvilku jedeme, vlak nám jede 10:24, takže tak, takže my se vezmeme až asi půjdeme vlakem a jo. Čus. V Pardubicích a tady dočík, ty vole, ty vole, co jáš? No my jsme, ty vole, co jáš, takhle rychle. Jakoby v dobrý, víš, jakože si super, zajdem na kafe, přijď ke mně domů, je to dobré, taky to rozvání. Hezký, jo, hezký. Takže teďka jsme tady si krabici od nějakého kasosloněného. Prostě do toho dáme ty nudle a dáme to nějakému bezdákovi, takže dotík. Jelikož, kámo, jsme úplně plný. Takže tak. Snáší nudle. Teďka máme to tohle. Tady kámo houba tam byla, bro. Tak, houbu, takhle. Hotovo. Tak. Hotovo. Už skoro jsme, dámy a pánové. Jsi ve stresu? Dotík si jde podepisovat svoje journey. Zás mu to podepíše, ale měl by, ne? Sigma. Yes. Jsme tady teďka před náma a jdeme vejít dotík. Jupi. No pojď. Ale dobrý. Ještě druhý. Klidně, do druhého, ať tady symetrický. Ale jsi tam toho Petkova. Ne. Chudák Petko. Vyhrál Petka. Když tak říkej, že to je něco streakovýho. Jo. Tady máš takovou atak. Znáš tu ruce atak, já? Jo, jasně. Kámo, tak když je muzikník, já jsem... Není moc fitness, Honzo. To ne, no. Neboj, ty to sníš. To mi s tím pomůže. Co ješ? Napiš mi tam Mainix. Jak? Mainix. M-A-N. Mainix měkký nebo tvrdý? Tvrdý. A X tam je na konci. X Mainix. Jo. To bude určitě YouTube user. Jo. Podívej se na videjko potom. Jak se daří? Dobrý. Skoro 10 000 mám. Jo. Tak dáme Facebookám na video. Zdravíme z Pardubic, Mainixu. Zná. Takže Mainix se dá jídlo bez jákoliv. Okay, naschle. Tak dámy a pánové, jsme na konci videa a splnili jsme 3 z 5 úkolů. Nesplnili jsme follow od Ogiho na Instagramu a to, aby ochutnal náš Brawl Stars drink. No a já jsem ten Mystery Box přidal s tím drinkem, kde nic nebylo, takže bohužel to nejde ani splnit, ale follow na Instagramu je furt reálnej. Ogi, pokud na tohle video koukáš, dej mi follow, prosím. Ne, samozřejmě jak chcete. A dámy a pánové, pokud se vám dnešní video líbilo, 300 lajků pro další rolo content a uvidíme se u nějakého dalšího videa. Zatím zarec.